ce le chcesz ukućit. Ty vole, podívej se jí. Víš, na co mě tohleto vůbec pořídili? Já jsem totiž nedávno dělala řidičský průkaz. A já když jsem se holky, než jsem se vůbec přihlásila do autoškoly, tak jsem se učila řadit. Jednička, dvojka, jo. Jedničák mám kolik let, ale já... No jo, ty vole, jednička, dvojka, teď mám automat, ty vole, tak je mi to stejně hodně, ty vole. Vidíš to, Vašku, ale přátelé, za vašeho velkého potlesku. Pozor, sejdeme se tady, budeme se fotit, jo?